Dobrý den, milé děti. Je to už déle než rok, co jsme se do příležitosti vernisáže dětských prací obrázků sešli poprvé. Doufáme, že se zakoupených obrazů máte radost a že jste se z celé aukce odnesli příjemné zážitky. No a proto jsme se rozhodli uspořádat další aukci. Tentokrát u příležitosti celoškolního projektu Česko čteněte. Za tu dobu, co jsme se neviděli, jsme všichni nakreslili takových obrazů a jen pro hlavnutí všech nám to bylo více jak týden. Aukce bude probíhat stejným způsobem jako minule. Každý obrázek bude mít číslo a vyvolávací cenu, která se podle potřeby bude zvyšovat či snižovat. My samozřejmě doufáme, že ceny budou jen stoupat. Každý z vás dostane na začátku číslo, které zvednete, když budete mít o obrázek zájem a řeknete sumu, o kterou se hodnota zvýší. Pozor, počet přirozený je neomezený. Pokud už nikdo nebude mít o obrázek nikdo zájem, aukce obrazu bude skončena. A vy si dostanete číslo, které můžete za obrázek vyměnit. Myslím, že pravidla jsme se zopakovali, ale jestli máte nějaký dotaz, rádi vám ho zodpovíme. No a pokud je to tady vše, můžeme se s chutí pustit do celé aukce. Ale ještě bych chtěla připomenout, že ani tento rok se za peníze učitelé neudělají mejdan, ale peníze budou na nás děti. Takže můžeme začít. Takže s číslem 120 obrázek nakreslil Jakub Feštek ze 7A. A pozor, je to tady veliká výzva pro pana učitele Fešteka. Vyvolávací cena je 30 korun. Takže máme tady číslo 7, 35 korun. 37 korun. 39 korun. Číslo 4. Ještě někdo dá víc? 42 korun. Od čísla 12. 42 korun. Od čísla 7, 45. 50 korun. Znovu číslo 12. Je to duel. Takže poprvé, Nikdo nedá víc. podruhé, potřetí a prodáno. Děkujeme. Tento obraz nakreslila Monika Cibochová ze 6A. Obrázek má číslo 128 a je to reprodukce Josefa Lady. Vyvolávací cena je 40 korun. Dá někdo víc než 40? 50 číslo 7. Zatím jsme na 50 korunách. Zvýší někdo tuto cenu? Takže poprvé 55 číslo 27. Poprvé. Podruhé. Ještě někdo nedal 60 korun. Víc za ten obrázek to stojí. Potřetí a prodáno. Gratulujeme. Tento obraz nakreslila Veronika Košťáková ze 6C. Je to obraz číslo 129 a znovu je to reprodukce Josefa Lady. Vyvolávací cena je opět 40 korun. Dá někde víc než 40 korun? Aspoň 41. Takový krásný obrázek, to si přece nezaslouží. 45 korun. 46. Poprvé. Podruhé. Potřetí a prodáno. Gratulujeme. Opět. Tento obraz nakreslil Ota Birzal ze 6B. Obrázek číslo 130, jak jste si mohli všimnout, znovu reprodukce Josefa Lady a znovu 40 korun. Dodá víc než 40 korun. 45 korun číslo 7. Dá někdo víc než 45 korun? Poprvé. Nikdo víc? Podruhé. Číslo 14. 50 korun. Děkuji. Takže poprvé. Podruhé. Potřetí a 32 nakreslila Veronika Chudobová z 8B. Je to číslo 132 a je to vyškrabávaná technika. Je to za 40 korun, takže dá někdo víc než 40 korun. 43 číslo 13. 50 číslo 9.
55 číslo 12. 56. 60. O číslo 9. Už jste se konečně dostali na 60. Takže poprvé, po druhé, 65 korun číslo 12. Už se nám ty ceny pomalu zvyšují. 80 korun. Výborně. Jen tak dál. Poprvé, po druhé, 85 korun. Teda pane, už to vy teda trápíte jako, no, že chci domů ten obrázek. 100, poprvé, po druhé, po třetí a ráno. Gratulujeme za krásný obrázek. Tento obraz nakreslil Matyáš Šrák ze 6A. Je to obraz číslo 137, kočka nakreslená akvarelem. Vyvolávací cena je 40 korun. Dá někdo víc než 40 korun? No tak, je to krásný obraz. 45 od čísla 15. Dá někdo víc než 45? Poprvé 50 od čísla 27. Poprvé, po druhé, po třetí a brdáno. Tento obraz nakreslila Klára 7A. Obrázek má číslo 158 a je to zátichý z ovoce. Vyvolávací cena je tentokrát 50 korun. Dá někdo víc než 50 korun za tento krásný obrázek? Možná už bude muset zase snižovat. Tak dáme 45 korun. Kdo si to ještě někdo rozmyslí, musíme chvíli počkat. No, tak to snížíme na 40. Dá někde 40 korun. Tak 35. Dáte někdo 35 korun. 30 korun. Stále nic, tak 20 korun. Dá někdo 20 korun. Číslo 1, děkujeme, takže poprvé, 20 korun. po druhé, po třetí. Vyvolávací cena 45 korun. 160 číslo 3. Takže poprvé, 60 korun. po druhé, 165 číslo 12. 65 pardon. 70. Poprvé, po druhé, kolik? 75. 80 korun. Poprvé, po druhé, 83 korun. 85. Ještě někdo více? Poprvé, po druhé, 90. Dá někdo 95. Poprvé, Nikdo víc? po druhé, po třetí a dáno. Gratulujeme obrázku. Tenhle obraz nakreslila Alena Nedvartová z 8B. Obrázek má číslo 169, znovu zátiší s mínkem za 60 korun. Poslední obrázek. Číslo 12. 60. Dá někdo více jak 60 korun?